Ahoj, tady Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Hedvábné mapy, což je věžba ze stolní deskové hry. A je to divinační pomůcka, kterou jsem kdysi vytvořil a kterou podpořili také i patroni Zdeňka Slavíková a Eva Bláhová. Bez těchto osob ta hra nikdy vzniknout nemohla. No a mě chodilo je dneska připomenout. Tak. Já mám tady už připravenou herní figurku, kostky a herní krystal. Ovšem to, co nemám připravené, jsou otázky. A já, když jsem se na to dneska ladil, tak jsem vlastně si říkal, jo, já vím, že Hedvábná mapa je o poděkování za nějaké období, ale za jaké? A já si vždycky říkám, tak možná by to mohlo být od Hedvábné mapy do Hedvábné mapy. Jenže to tak v hlavě neudržíme, že jo. Takže je to takový náš pohled zpátky, nevázaný na čas, řekl bych. Pokaždé potřebujeme poděkovat za něco jiného. Takže za co máme poděkovat? Za co máme poděkovat, by byla taková první otázka. Nehledě na to, jak daleko zpátky v minulosti to od nás teď leží. Prostě když se podíváme zpátky. Pak mi chodí, když teď jsem o tomhle mluvil, co nemáme brát jako samozřejmost. Co nemáme brát jako samozřejmost. Tak a jako třetí otázka. Zřejmě si máte stanovit třetí otázku sami. Takže i já si tady v duchu teď požádám, abych dostal odpověď na nějakou svou otázku. A může to být něco, co vás trápí. Jo, nebo něco, čím se zabýváte. Nebo něco, co byste chtěli vědět, byť třeba jenom z rozmaru. Nechodí mi, jak vážná, nebo jak lehkovážná by měla ta otázka být. Podle mě je správně jakákoliv, která vás napadne. Já tomu dám teď prostor, mě teď nic nechodí, takže se budu soustředit na vaše první dvě, na naše první dvě otázky. 3, 7, 9. Devět, 13. Tak. A chodí mi od pole odpočinku. A vyloženě mi to chodilo od podmínek. Za co máme poděkovat? Podmínky mi tam pinkly. Ale odtud budu odpočítávat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže jsme v cestě existence, takže máme poděkovat za svoji existenci a teď za co konkrétně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A teď mám pocit, že jsem to blbě odpočítal, tak ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Stíny. No. Takže se podíváme na existenci a na stíny. Máš pocit, že jsi sešel z cesty a zoufalství s tím spojené je obrovské. Nikdo z nás nechce prožívat své stíny, ale tobě se to právě teď děje. Turbulence tě vedou k tomu, abys projevil svá tajná přání. Pohovoř si o nich s někým. No, za co máme poděkovat? Já když to čtu, tak mi u toho chodí, že mám poděkovat i za to zoufalství, který prožívám. Že to mi pomůže být vděčný nejenom za ty lehké podmínky v mém životě, ale i za ty těžší. Ano, prožívám své stíny, nebo prožíval jsem. Tak za to taky poděkuju. Turbulence mě vedou k tomu, abych projevil svá tajná přání. Musím na ně přijít, takže si potřebuju s někým o nich pohovořit. A teď, protože to bylo,
Tak mi chodí, vzpomeňte si na ty, kteří vás vyslechli, kteří vám naslouchali, když se vám nedařilo, a poděkujte jim v duchu, anebo se třeba s nimi i spojte, a aby to nebylo, že jste na ně zapomněli, že vám byli dobří jenom, když se vám nedařilo. Jo, ale že naopak jako spojit se i s těmi, kteří byli pro mě důležitý v momentě nějaké té krize. Jo, tak to mi tam chodí. Co nemáte brát jako samozřejmost? 3, 9. Sedm. 16. 25. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A jsme v branách do duše. 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mluv se sebou. To je zajímavý. Tak se na to mrknem. Zapomínáš, že mluvit můžeš i sám se sebou. No ano. Pejskaři mluví na pejsky. Kartáři mluví se svými kartami. A s čím mluvíš ty? Možná už víš. Možná promlouváš na obrázek na stěně. Je to pro tebe léčivé. Pokračuj v tom. Osvobodí to tlak v tobě. Uleví se ti a dojdeš k řešení své situace. Nemáme brát jako samozřejmost to, když můžeme mluvit sami se sebou. Ať už jako nahlas mi tam teď chodí. Aha. Jakože to je hodně důležité. Že ne všichni si to dovolí. Že ne všem je to dovoleno. Že všichni si to mohou dovolit. Mluvit sami se sebou. Já si uvědomuji, když o tom hovořím, že taky mluvím sám se sebou. A není to tak často. A možná bych to měl taky víc docenit. I to možná víc využít. Protože to nemám brát jako samozřejmost. Takže vědomě se sebou budu mluvit teď mnohem víc. Tak, a teď nám tady zbývá třetí otázka. Mě teď pod ní chodí, co mám vědět. A pokud jste si svou nevymysleli, tak vy můžete použít i tuhle tu moji. 11, 17, 19, 23, 27, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 a jsme v druzí. Jak jdeme postupně? Existence brány do duše druzí. 27. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Tvá krása. Jsi posedlý formami. Máš jasně vyhraněný vkus, co se ti líbí, co se ti nelíbí. Je to extrémní a nemáš soudnost. Tvá soudnost může vyplynout teprve tehdy, když dáš prostor své vnitřní kráse. To není to samé, jako když si řekneš sám sobě do zrcadla, miluji se. To je málo. Tady musíš udělat krok stranou. Nesmíš do toho zrcadla vidět. Je to ozdravění. Je to realizace nového životního stylu. Osvobodit se od forem, požadavků, názorů, vlivu médií. Je to jako odklon do ústraní. Příroda ve své podobě by ti pomohla očistit tyto nánosy iluzí. Možná se ti pak i někdo zalíbí. Něco jako, že může být hodně ozdravné pobýt v přírodě. Bez toho, že by člověk právě měl nebo
aby pro něj bylo nutné, omlouvám se za to tikání, jak se to tady stmavilo všechno, a že by bylo nutné se dívat do toho zrcadla nebo zaobírat se tím, jak vypadám. Já se teď moc dobře uvědomuju, jak to platí v mém případě, ale když jsem to četl, tak pro vás mi tam přišlo hlavně to nedívat se tak často do zrcadla. Pokud necítím krásu ve svém životě, nebo že to, že nedokážu ocenit krásu u druhých, přestat se dívat tolik do zrcadla. A byť třeba nebudu vědět, jestli mám ty vlasy úplně dokonalý, prostě zkusit chvilku žít bez něj. No, pro mě to bude taky výzva udělat si copánek bez zrcadla. Tak jo, tak jo. No, já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.